Lukáš Suk po porážce se Znojmem. Lukáš, co se tam stalo? Ztratili jste vedení a dvěma góly v závěru Znojmem otočilo. Těžko říct, soupeř celou dobu, celý utkání čekal na breaky a povedl se mu to ve třetí třetině a dokázal zápas otočit. Vy jste tam měli poměrně těžký moment v té třetí třetině, kdy jste bránili dvouminutovou přesilovku 5-3, ty jsi tam poměrnou část té přesilovky byl, jak se ti bránilo, nebo tam, jaký to bylo? Tak bránit přesilovku 5-3 je určitě těžký, museli jsme vydržet v hlavách a furt bránit, nakonec se nám to povedlo, takže super. Ty jsi mimo jiné zapsal i mezi střelce, jak bys popsal tu gólovou situaci? No tak Matěj Bednář mě to tam nahrál na levou stranu, já už jsem se jenom podíval, kde má brankář místo a hodil jsem mu to do levýho horního rohu. Pro vás je to vlastně třetí ztráta v řadě, čím si vysvětlíš třeba zrovna tu dnešní ztrátu, to Znojmo bylo jedním z soupeřů vlastně ze spodku tabulky? Tak soupeř přijel v 10 lidech, takže jsme měli jasně přejet, neměli mít vůbec žádnou fyzičku, ale dokázali nás přehrát těma breakama. Nevím, co k tomu říct, s těm třem prohrám, budeme se snažit proti Znojmu to, proti Chomu to urvat a zrušit tuhle proher pro šňůru. Ta základní část se blíží do finiše, co změnit v těch posledních čtyřech zápasech? Těžko říct, asi se už v hlavách připravili na to playoff, to je jediné, co můžu říct. Super, díky moc, ať se daří. Taky díky. Simon Šiška po porážce se Znojmem. Simone, čím si vysvětluješ tu dnešní porážku? Nezvládnutý zápas v hlave, asi primárně. Myslím si, že rozhodlo zápas to, že jednak jsme chceli mať dobrý úvod, lebo vedeli sme, že súper je tu v 11, že asi bude nejakým spôsobom len brániť a hrať na breaky. Chceli sme, aby sme išli my do vedenia, aby sme ten zápas okamžite dostali pod svoju kontrolu. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Potom sme nejaký viacej pol zápasu sme strávili tým, že sme ten zápas otočili. V tretej tretine na začiatku sme išli 2 alebo 3 na 0. Tam keby sme dali gól na 4-2, verím, že by bolo skoro rozhodnuté to názvem, bohužiaľ nám to nevyšlo. Potom sme spravili možno to názvem drobné chyby, dva zlé návraty, dva breaky. Znojmu to vyšlo, potrestali, odskočili na 4-3. A už sme sa bohužiaľ nepozbierali mentálne a nevyšla nám ani hra v šiestich. A bohužiaľ sme znova bez bodu. Máte teda sérii 3 porážek v řadě, teďka zbývají 4 zápasy do konce základní části. Co změnit do těch 4 zápasů, abyste se dobře naladili na to playoff? Změnit možná zase trošku, jak jsme s tím bojovali, jak jsme tam táhali tu sériu prehratých, tak znova trošku jako padnout na zem. A každý sám se zamyslet nad sebou v prvom rade. A začat od jednoduchých věcí, od elementárních věcí, které nemají nic společného s nějakým malovaním na tabulku, s nějakou ultra taktikou, ale je to skorej s nejakou mentálnou pripravenosťou na každé striedanie, na nasadenie, na premyšľanie v tej hre, na činenie alebo konanie proste rozumných rozhodnutí. A to nás momentálne zlepší, nejaká zmena taktiky, nejaké ultra ako vymýšľačky, kombinácie. Ne? Elementárne veci musíme zlepšiť, zdvihnúť ich na požadovanú úroveň a potom môžeme pomýšľať na bodové zisky. Díky moc, a sa daří. Díky.